Krásný, příjemný, dobrý večer vám všem, přátelé, kteří jste přišli na tenhle ten speciální stream, který tady dneska nebudu rozhodně sám, je nás tady jako povícero. A vzadu nám tam ruší vysílání Vítě Pilmajer, to se nedá nic dělat, ale máme tady paní doktorku Neudorfovou, krásný dobrý večer. Dobrý večer, hezký večer všem. Mirka Suchopára, dobrý večer, Míro. Dobrý večer všem posluchačům. A Vítě Pilmajer už taky dorazil, tak ahoj Vítě. Zdravím vás všichni ve spolek a těším se na krásný rozhovor. Tak, přátelé, dneska, a já to přiznám, viníkem dnešního pořadu je Mirek Suchopár, který, když se nám zadívá zpříma do kamery, Míro, možná můžeš malinko kvoknout trošku, jako kousíček, no, nebo posuň, seš jako uřízlej moc, tak posun si počítač trošičku jako od okna, jo, dubínek, ještě, tak super, teď jsi krásný. A já zmizím z obrazu, abych tady zase nestínil Víťovi. Tak, Mirku, začni, řekni, o čem to dneska bude? No, dneska to bude o tom, že si připomeneme 85. výročí 15. března roku 1939 a právě proto, že žijeme v době, jaký žijeme, tak si myslím, že stojí za to si toto období připomenout a přinést posluchačům možná některé nové myšlenky nebo některé nové zjištění, protože pravda by se měla říkat, ať je to jak chce. To jako zatím si stojím. A myslím si, že by to mohl být zajímavý pořad. Asi tak momentálně ode mě všechno na úvod. Paní doktorko, když vás mám na telefonu, ano. Co vy k tomuto datumu dodáte ještě? Než si pustíme samozřejmě vaše... Já bych k tomu dodala jenom, že to je velice tragické datum a že je tragické celé období, které následovalo. A o něm si budeme asi také trochu povídat. Nebo o něm si vůbec budeme hlavně povídat, tak bych to měla říct. Ano. Přátelé, nebudeme zdržovat úvodem, protože máme natočený krásný a zajímavý právě rozhovor mezi Mirkem Suchopárem a paní doktorkou. Vy samozřejmě pište do chatu, do komentářů, potom eventuálně dotazy, co vás zaujme, a nakonec pojedeme živě tu druhou část, kde to probereme prostě ještě do větších hloubek. Takže jdeme na to. Dobrý den, vážení diváci, i dobrý den, vážení posluchači. Dovolte mi, abych vás dnes přivítal u sledování tohoto pořadu a téma dnešního pořadu je 15. březen roku 1939 a my si za několik dní toto výročí připomeneme a já jsem velice rád, že pozvání do tohoto pořadu přijala historička paní Marie Neudorfová. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, pane kolego. A my jsme na podzim loňského roku jsme tady s paní doktorkou dělali pořad na téma Mnichovská dohoda a já se do tohoto období přece jenom ještě na chvilinku vrátím, protože si myslím, že Mnichovskou dohodou celé utrpení Československa nekončí. Po Mnichovské dohodě dochází k tomu, že teda se odezdává pohraničí a vrcholí to všechno oním 15. březnem. Když bych se ještě na chvilku zastavil u samotné Mnichovské dohody, víme, že to podepsal Hitler, Mussolini, Daladier a Chamberlain. Je známá fotografie z Chamberlaina, kde drží v rukou jakýsi papír a mává jim a prohlašuje, že zachránil mír v Evropě. Byli tak naivní, nebo co si od toho vlastně slibovali, od té Mnichovské dohody? Já mám dojem, že si mnoho neslibovali, ale že stále ještě přežívala ta myšlenka, jak v anglosaském, tak v francouzském světě, že expanse silnějších a expanse
těch, kteří usilují o budování nějakých říší, takže je legitimní a že rozšiřovat území a potlačovat menší státy s myšlenkou, že nejsou tak hodnotné, výkonné a nepřispívají tolik k civilizaci západní, tak, že byla stále živá, protože Anglie a Francie měly za sebou dlouhou a dost tedy nehezkou tradici kolonialismu. To máte pravdu. Ono, když bychom se na to ještě tady u toho chvilku zastavili, bylo 20 let po první světové válce, dalo by se říct, že Němci uznali svoji porážku v první světové válce, nebo... Ne, jednak ji neuznali tehdy a jednak oni ji vlastně neuznávají dodnes, protože mají dojem, že cíle, o které usilovali, takže byly, jako měly být prospěšné nejen jim, ale i celé civilizaci, ale samozřejmě na úkor slabších. A hlavně, proč neuznávali svoji porážku a neustále teda mysleli a plánovali vlastně i nějakou revanš, tak to bylo proto, že nesouhlasili hlavně s mírovým uspořádáním ve Versailles, kdy se museli vzdát jednak svých kolonií a jednak také některých území, které získali během první světové války. To bylo to Alsasko-Lotrinsko, pokud se nemýlím. Tím pádem se vysvětluje. No a vytvořily se podmínky pro vznik nových států, zvláště slovanských států ve střední Evropě. Ano, tím teda vlastně, co se dostáváme do roku 1918 ke vzniku Československa, ale já jsem tuto otázku položil čistě záměrně, protože vystává mi otázka druhá, co tedy vadilo Hitlerovi nejvíc na Československu tehdejším? No, Hitlerovi vadilo jednak teda, že v té oblasti, jak si Československa, že žijí Slované, tomu vadilo, protože ta expanze Germánů byla po dlouhou dobu zamířena proti Slovanům a proti českému národu. No a takže to byl asi hlavní důvod. A další důvod, ale to byla možná jenom záminka, která svým způsobem byla možná přijatelná i pro další západní státy, že touto expanzí na východ se už po textu vlastně připravovala expanze na úkor Ruska. Možná i válka proti Rusku, že už tehdy i někteří ti politikové němečtí měli na mysli. No a pokud je třeba o Francii, no tak ta se nikdy plně nesmířila s tím, že Napoleon dopadl v Rusku velmi špatně a že tedy žádná ta expanze do Ruska za účelem hlavně získání zdrojů se nekonala. Jak byste charakterizovala počínání nebo chování Němců v té době? Tak já myslím, že jeho podstatou, pokud je ve vztahu k českému národu a k zemím koruny české, byl pocit superiority. Oni jako byli úspěšní v tom 19. století. Industriály rozvili se hodně průmyslu i kulturu a určitou demokratizační politiku měli, hlavně sociální. No ale na druhé straně tím, že byli, protože byli svobodnější, tak svým způsobem byli tedy úspěšnější, než byli Slované ve střední Evropě, kteří byli v podřízeném stavu vůči silnějším a větším zemím. Takže ten pocit superiority se tahl od
podstatě počátku 19. století, kdy Němci začali zdůrazňovat, že jsou kulturně a celkově na vyšší úrovni a že tedy mají právo vládnout ostatním, zvláště tedy Čechům. To se projevovalo už v Rakousku a poté v Rakousko-Uhersku, kdy Češi, zvláště od revolučního roku 1848, usilovali o rovnoprávnost v Rakousku, v Rakousko-Uhersku s Němci, rakouskými i českými. Tam byl velký problém, že vláda podporovala rozvoj rakouských Němců, zvláště v kultuře, ale nepodporovala tentýž rozvoj, to znamená vzdělání a kulturu českého národa. Tu tam dostali některé organizace nějaký příspěvek a třeba i na budování Národního divadla. Ale celkově spíše ten vývoj znamenal potlačování iniciativy českého národa. Jenomže český národ se úplně nedal a z vlastních prostředků veřejnými sbírkami dokázal získat tolik prostředků, aby mohl začít budovat svoje vlastní školství, což se stalo od 60. let 19. století. A někdy se člověk může dočíst v literatuře, že Němci se tohoto procesu báli, že se báli, že ta střední Evropa bude slovanská, zvláště česká, a jaksi se snažili zabránit tomuto rozvoji a tomuto pozitivnímu vývoji Čechů. Dobře, paní doktorko. Je to krásný výklad z toho, a jak to tedy bylo. My jsme si teda ozřejmili řekněme chování a postavení Německa. Když bychom se podívali ještě řekněme do toho roku, na závěr roku 1938, na začátek roku 1939, tak jenom si připomeneme v krátkosti uspořádání tehdejší v Československu, myslím politické. Politické. Měli jsme prezidenta, měli jsme vládu, měli jsme parlament a zvláště, a to je důležité, měli jsme politicky demokratický systém, který byl velmi orientován i na sociální spravedlnost. Ne, že by se jako dosáhlo těch nejúčinnějších nebo těch nejdůležitějších cílu, bylo stále jaksi dost chudoby v Československu, ale celý ten vývoj směřoval k pozitivnímu rozvoji a občané toto cítili. I toto brali Němci, zvláště teda, já člověk neví, jak je má nazývat, čeští Němci nebo sudečtí Němci, tak i toto brali jako újmu, protože jak měli privilegia v Rakousku-Uhersku, tak měli lepší podmínky pro svůj rozvoj. A taky kontakty s Německem byly jim příznivé, takže neměli zájem se podílet na rozvoji všeho obyvatelstva v Českém království. A brali iniciativu Čechů jako něco vlastně nepatřičného. Jo, co si ten chudý národ dovoluje, jaké má ambice. Ale v tomto ohledu se Češi nedali. Do konce 19. století dohonili Němce kulturně, vlastně předběhli Němce kulturně. Česká kultura začala být od konce 19. století naprosto vynikající a nejvíce to bylo znát a nejvíce to bylo uznáváno i ve světě v hudbě. S tím se dá jenom souhlasit.
A vy jste trochu zmínila ty sudetský Němce, my jsme se už o nich bavili při pořadu o Mnichovské dohodě a já to přece jenom ještě pro dokreslení toho, té situace tehdejší v roce 1938, použiju to jejich slavný Heim ins Reich, to vyřvávali, chceme do říše. Ano. A no, zanedlouho potom, zase teď, nebo ne letos, ale i před několika lety zase vyřvávají, že chtějí naspátek do rodné vlasti. Takže a tady myslí jako, tím Čechy ano, a Moravu. Takže no. nejdřív chtějí do domů a ty zase chtějí domů. Takže jako tady z jejich strany to vidím jako obrovské pokrytectví. A je mi z toho vysloveně smutno. Oni totiž v těch 30. letech tím, že fandili Hitlerovi a že chtěli tedy domů, tak tím mysleli ne, že se odstěhují, ale že vlastně uzmou veliké území z Československa a připojí ho k Německu. No a svým způsobem, jak jste řekl, to je pokrytectví, protože tím, co udělali tedy Mnichovem a potom i tou okupací, tak zradili nejen Československo, ale zradili demokracii, československou demokracii, která byla jednou, dá se říct, i z nejlepších a nejfunkčních v celé Evropě. No a teď, když zase chtějí domů, ale zpátky sem, tak zrazují vlastně německou demokracii, protože Německo jim dalo naprosto rovné podmínky k tomu, k uplatnění, když po odsunu, když tedy museli odejít do Německa. Takže to je takový určitý nevděk, ano. Dvakrát praktikovaný a dvakrát nemorální. A vlastně tím všim jste mi potvrdila to, co jsem si původně myslel já, že de facto tím, že se chtějí naspátek k nám, takže zrazují Německo. Ano. Takže nejdřív jednou nás, pak zase Němce. Jako je to situace velice špatná. Ale Německo je nebere moc vážně. Naopak je v některém úsilí podporuje i finančně. A tak se člověk ptá, jaký záměr zatím je. Protože se to zdá docela nebezpečné, neboť velmi často ovlivňují některé naše politiky. Ale k tomu se, myslím, dostaneme. K tomu se ještě dostaneme. A dostáváme se teda k tomu, že celé to pomnichovské období vrcholí 15. březnem. Ano. Kdy teda německá vojska vstupuje na naše území. Kráčejí na naše území. A já si myslím, že v té chvíli, v ten moment, v tu minutu, se de facto mění absolutně život na území nebo na zbytku území České republiky. Ano, přesně tak. 15. března jen tak pro orientaci přijíždí teda Hitler do Prahy. To byla jeho první a poslední návštěva v Praze. Protech 16. března se zřizuje protektorát Böhmen und Mähren, Čechy a Morava. Dva takový vrcholní představitelé protektorátu je Konstantin von Neurath a K.H. Frank. A my se teď podíváme, jestli bychom se mohli podívat na to, co se vlastně po tom 15. březnu všechno odehrálo v životě obyvatelstva národa, anebo českého národa. Protože ať je to jak chce, musíme si uvědomit jednu věc, že teda vojska přicházejí 15. března, válka končí 9. května roku 45 a de facto české země byly nejdéle okupovanou zemí za druhé světové války. Ano. A o to je to víc tragičtější, protože jako ono se uvádí ve spisech, že ten protektorát se jakoby tvářil autonomně, ale ta skutečnost byla podle mě asi úplně jiná. Byla úplně jiná. Žádná autonomie tam neexistovala, i když byly zachovány určité jako státní funkce, třeba prezident Emil Hácha se stal prezidentem, když Beneš abdikoval, ale nebyl parlament, nebyly politické strany a celá ta organizace politická Němců na našem území tak směřovala hlavně k ponížení a k potlačení úrovně českého národa,
i když český národ byl, nebo české země, byly velmi rozvinuty průmyslově, takže Němci, zvláště Hitler, si uvědomovali, že je možno využít tohoto potenciálu k dalším cílům Německa, což byla v podstatě další expanze na východ. S tím Němci, zvláště tedy Hitler, počítali proti Slovanům. To je svatá pravda. Já jenom bych doplnil, když jste zmiňovala, že teda byl Hácha prezidentem, v té době jsme měli svoji vládu v čele s Beranem. Po něm teda přichází Alois Eliáš, po Eliášovi Jaroslav Krejčí a poslední premiér byl Richard Bienert. Jak už jsem prvé zmínil, reálnou moc měl Konstantin von Neurath a K.H. Frank. Je pravda ta, že aspoň co se uvádí v pramenech, Hitler s výkonem funkce u Neuratha nebyl spokojený a tak ho 27. Že nebyl dost krutý tak, přesně, národu. Přesně, no. Tak ho potom mění 27. září za Reinharda Heydricha. A což teda opravdu jeho příchodem do Prahy začíná skutečný teror. Ano, to byla krutovláda, kdy on hned nechal popravit několik lidí. Postupně byly zrušeny české vysoké školy. Německá univerzita stále fungovala v Praze, ale česká ne, ta byla zrušena do velice tragické situace. Se dostali Židé, jednak jim bylo zakázáno chodit do středních škol. Měli nějaké školy, takové základní při synagogách, no ale to nebylo dostatečné samozřejmě. Také na tom byli špatně Němci, kteří utekli z politických důvodů před nacistickým režimem v Německu po nástupu Hitlera. Tady byli spisovatelé němečtí, ano. Vědci tady byli, tak ti se také dostali do velice těžké situace, ale mnoha se včas podařilo utéct na západ, napřed do Anglie a většina pak skončila v Americe. Vy jste zmiňovala, že Heydrich nechal popravovat lidi. Já, co jsem tak čerpal ze zdrojů, tak nechal popravit hned po svém nástupu 462 lidí a další 2741 lidí poslal do koncentráku. Ano. Jo, aby ukázal svoji moc, aby ukázal svoji razanci. No, zastrašil český národ. A jak byly zrušeny vysoké školy, tak studenti demonstrovali jednak proti okupaci, jednak proti této situaci. Pak tam byl ještě jeden aspekt, to si nemohu vzpomenout. A demonstrovali, což mělo za následek přepadení kolejí a vysokých škol a hodně veliký počet studentů skončil na nucených pracích v Německu. To byly ty další výnosy. Ano. To byly ty, jednak to bylo vůči majetku Židů. To byl jeden z těch výnosů. Další z těch výnosů teda byly nucené práce. A těžko se tomu asi občané mohli vyhnout, nebo to byla další věc. Ještě na okraj bych možná připomněl, že takovou tu perličku z 15. března, nevím, že teda tady byl v Praze Hitler, ale jedna z prvních akcí, kterou teda Němci dělají, že vlítli do České národní banky a požadovali zlato. Zlato, ano. Jo, takže jako opravdu byli hodně akční v té době. Když jsem zmiňoval to, že nechal popravit 462 lidí a že poslal do koncentráku, ona je pravda i ta, že nechal zatknout Aloise Eliáše. To je taky pravda. Jo. A ještě jen tak pro doplnění informací, no, bychom asi mohli zmínit, že teda Edvard Beneš odchází do exilu. Ano. A že chováním Heydricha de facto se tady vytváří jakýsi odboj nebo spoura, nebo jak to nazvat, že prostě lidi nechtěli mlčet a chtěli se bránit. Chtěli se bránit, no. Oni se původně chtěli vůbec bránit, jenomže to nebylo realistické, přece jenom
kolik měli tehdy, 60 milionů bylo Němců a 10 milionů Čechů. No tak vést válku proti takovéto zemi a otevřený odboj, tak to bylo opravdu, opravdu nerealistické. A Beneš tomu zabránil, nechtěl, aby se vedla válka po Mnichovu proti Německu, protože myslel na ty ztráty, které by následovaly, a on chtěl zachovat český národ, dalo by se říci, pro lepší časy. To je pravda, to je fakt. Zapojil se tedy do odboje vlastně v Anglii, kam odešel. To byla jedna stránka věci. Možná bychom ještě mohli zmínit, že na území Sovětského svazu tehdejšího se formuje... Nebo formuje jednotky se formují. Tak, pod velením generála Svobody. Ano, které byly součástí vojska Sovětského svazu, ale měli určitou samostatnost. A pak se projevili velmi aktivně ke konci války. To je pravda. Další takový ten, jenom takovou perličku k tomu 15. březnu, po tom, co se dělo po 15. březnu, že Němci okamžitě zavedli jízdu aut v popravé straně. A také zavedli. A nebyly žádné nehody. Prostě si na to lidi zvykli. A také zavedli potravinové lístky. Takže od té doby se vlastně většina Čechů nikdy do syta nenajedla. A to, co se vyrobilo na venkově, produkovalo na venkově, tak na to byly velmi přísné zákony, které se trestaly. Jejichž porušení se trestalo i trestem smrti. Takže lidé museli vlastně veškerou svoji produkci odevzdávat úřadům německým. Jak jsme se i zmínili, ta okupace skutečně zasáhla všechny sféry života. Ano. Jedna se to týkalo kultury, potraviny jste zmínila, já potom mám tady tabulku, jaký byly příděly potravin, tak to potom To byste přečtu. Mohl zmínit, jaké byly příděly. Velikost přídělu byla rozdělena jen podle věku a pracovního zařazení. Většinou však byly lístky protektorátních židů označeny písmenem je. Ty majitelé těchto lístků dostávali de facto nejmín potravin. Nejmín potravin, no. Pak to bylo označené písmenem D, co znamenalo lístky pro Němce, ty, co dostávali nejvíc. A pak teda byly lístky pro naše obyvatele. A já, když tady mám před sebou tabulku, tak a tyto lístky se dostávaly na 4 týdny. A velikost přídělu byl následující. A bylo to rozdělení na osoby normálně pracující, těžce pracující a nejtíže pracující. Takže já jenom zmíním ty normálně pracující osoby dostávaly 1200 gramů chleba, který bylo možno... Na jak dlouho? Na 4 týdny. Na 4 týdny. Který bylo možno přeměnit na 900 gramů mouky. Dostali na 4 týdny půl kila masa, 210 gramů tuku, 400 gramů cukru, krupice, kroupy, rýže a těstoviny 150 gramů, káva 40 gramů a kávovinové nahrášky 160 gramů, což teda je opravdu příděl. To je, nechápu, jak z toho mohli vyžít. Pak teda ještě byly lísky na oděv, takzvané šatenky, pak byly lísky na mídlo a pak byly ještě tabačenky. To je jenom, že opravdu to se týkalo zase celé té sféry řekněme zásobování obyvatelstva. A já jste prvé zmínila, ten, kdo třeba po tajnu zabil prase a někdo to udělal, tak to stálo život. No, to je taky ale třeba... jinak ten černý trh, mám-li to tak ošklivě nazvat, protože to byla spíše pomoc obyvatelstvu ve městech, tak dost kvetl, protože většina lidí měla na venkově příbuzné, no a ono se to dalo vždycky nějak zařídit, aby tu dostali slepici a tu trochu mouky. No, ale bylo to nebezpečné. Bylo to velmi nebezpečné. Já jsem měla příbuznou, která žila ve Vídni a ta mi vyprávěla, že během války i z Rakouska jezdili k příbuzným do Čech, aby získali trochu potravin. No, ona říkala, že
vlastně sádlo, které se nesmělo, které se muselo odevzdávat, tak vozila tedy nějak ve výstřihu a že jí to teklo po těle, když přijela domů. No ale prostě bylo to, byla to pomoc. No. I tak si uměli lidi poradit. I tak si lidi uměli poradit. Já vím, že snad byl povolený chov králíku, to snad bylo povolený. Ale, bylo, no. Ale bylo. Jako jinak to opravdu byl život velice těžký. A nebo co lidi také dělali, že pěstovali takové malinké slepice nebo kuřátka, nebo co to bylo. A ty nesly nepatrná vajíčka, která se nemusela odevzdávat. Jinak se musela všechna vajíčka odevzdávat. Takže i takhle, no. A nebo na polích někdy křepelky byly. Takže taky se vybírali hnízda, tak. No je to pravda, jak takhle to prostě bylo. Ono to postihlo samozřejmě nejenom, řekněme, netýká se to jenom potravin, ale všechny ty výnosy a to, co prostě tady Němci dělali, tak se to dotklo jednak armády, jednak policie. Armáda de facto přestala fungovat. Ono mnoho lidí mladých odešlo do zahraničí a tam se zapojili do odboje. To je třeba si připomenout, že jak už jsem prvně zmínili generál Svobodu, pak teda část vojáků byla poslaná Němcema do Itálie, asi 5000, z toho jich 700 uteklo právě do odboje. Takže to je jedna věc. V Anglii se teda formovali naši letci, což ty tam získali de facto velikou prestiž. Ano, velikou, byli nesmírně stateční. Takže jako ten národ, byť teda byl pod obrovským tlakem, tak ale se národ nezdával a zachoval se podle mě statečně. Ono to bylo i v jiných oblastech. Někdy se píše a zdůrazňuje, že tu bylo hodně udavačů. Tak byli, to se nedá popřít. Ale ve srovnání třeba s jinými zeměmi, jako Francii, tak těch udavačů bylo daleko méně. Naopak si lidi dost pomáhali a dokonce pomáhali i Němcům, to byli většinou komunisté a sociální demokraté, kteří tady žili, nemohli do Německa, protože tam by skončili v koncentráku okamžitě. A já jsem se kdysi dávno setkala s jedním, a to dokonce v Hedrově institutu v Marburg an der Lahn, který se schovával celou okupaci po českých rodinách. Nikdo ho nezradil. Vždycky každý týden byl v jiné rodině a nikdy vlastně nevěděl do poslední chvíle, kam má jít a nesměl si zapsat adresu. Mm-hmm. Prostě ho ta rodina přijala a pak ho zase poslala dál a přežil takhle. Ale pak odešel při odsunu, protože říkal, že se tak hluboce styděl za své soukmenovce, že se nemohl Čechům pomalu podívat do očí a že prostě odešel dobrovolně. Ono se to, jak jsme se zmínili, ono se to dotýkalo i kultury. Ano. Že teda de facto byla jediná ideologie, že jo, v kinech byly povinný ty německý týdeníky, nebo jak to nazvat. Ale zase na druhou stranu, ale zase českému filmu nějak tam natáčelo se český film. No ale to byla, v podstatě dneska se to ospravedlňuje, ale v podstatě to byla kolaborace strýce Václava Havla, který vlastnil Barrandov a stýkal se velice s nacisty, no ale za to mohl občas vyprodukovat nějaký film. No ty filmy nic moc, ale taky se někdy snažili, aspoň ti herci, že si udělali legraci z něčeho. Zrovna tak se nesměla vydávat dobrá česká literatura. Spisovatelé byli pronásledováni. To se týká Josefa Čapka, ale i Karla Čapka nakonec. A dalších tedy. To myslím se dotklo i R.A. Dvorskýho, že jo, který byl v koncentráku umučený. No, myslím, že jo, no, to byl taky jeden z nich. Vančura taky. Ano, přesně, to byly. Ne, on se to opravdu dotklo všech lidí. No, vysloveně všech. Týkalo se to. Vysloveně všech. Pokud bychom se podívali na policii, tak podle toho, jestli smíš, tak mě opravte,
Co jsem tak nastudoval, tak policie se v té době chovala vůči obyvatelstvu loajálně. Slušně, no. Že nekolaborovali jako do té míry, do jaké bylo požadováno. To je pravda. Takže to máme tohleto. Samozřejmě, když teda se bavím o všech aspektech, tak nemůžu neopomenout, že v té době byl stanoven kurz marky vůči koruně 1:10, což teda bylo obrovsky výhodné pro Němce, ty si se měli užívat. A ono vůbec tím mám jednak finančníma machinacema a tím, že si podřídili Němci český průmysl, de facto si zdesetinásobilo vlastnictví Němců na českém průmyslu a finančníma machinacema si odvezli. Oni ho převedli na válečný průmysl hlavně. To jako potom vlastně šli, to bylo pro ně taky cílem, aby byli připraveni na válku, kterou měli na mysli. A ne, to já to neopomenu, těma finančníma machinacema de facto připravili zbytek České republiky o 42,3 tuny měnového zlata. Měnového zlata. Jo, a o tom se dneska a jako nikdy nám ho nevrátili, ne, že ne? Ne. Takhle podle toho, co jsem čerpal, tak snad vrátili 0,9%, no, ale zbytek se nevrátil do republiky, to tam zůstalo. Takže paní doktorko, my jsme se teď podívali na to, jak vypadala celková situace protektorátu, jak se v té době asi žilo lidem, a já se naspátek vrátím k Reinhardu Heydrichovi. Myslím, že to je všeobecně známý, na něj byl spáchaný atentát. A ta odveta za to byla víc než krutá. Ale ještě než vám položím otázku, dovolte mi, abych tady ocitoval, to je jenom zase pro ilustraci, jestli člověk nevymýšlíme nějaký nesmysly. Himmlerův citát, a je to teda vysloveně autentický, a Himmler říká, jeden základní princip musí být pro SSáky absolutním pravidlem. Musí je být čestní, slušní, loajální a kamaráčtí příslušníkům naší krve. Ale k nikomu jinému, co se stane s Rusem a s Čechem, mě ani v nejmenším nezajímá. To, co mohou oba národy nabídnout dobrou krví našeho typu, si vezmeme. Bude-li to nutné i tím, že jim uneseme děti a budeme je vychovávat po našem. Zda oba národy žijí v blahobytu nebo umírají hlady, mě nezajímá ani náhodou a zajímá mě to jen potud, pokud je budeme potřebovat jako otroky pro naši kulturu. Jinak mě to absolutně nezajímá. Zda 10 000 ruských žen padá vyčerpáním přikopání tankových příkopů, mě zajímá jen do té míry, dokud je protitankový příkop pro Německo vykopán. Tolik Himmler. A to jenom proto, aby jsme si ukázali, že potom chování Němců po atentátu na Heydricha, že to opravdu bylo víc než kruté. Mohli bychom toto období trochu popsat, paní doktorko? No tak, Češi prostě dávali najevo svůj odpor nejrůznějším způsobem. A jak už jste zmínil, tak v zahraničí se tedy zorganizoval odboj, zvláště v Anglii, to bylo zásluhou i Edvarda Beneše, a naplánoval se atentát na Heydricha. To byli ti parašutisté, kteří se potom ukrývali v samotném závěru v kostele. V pravoslavném kostele v Praze. A které zradil Karel Čurda. Byl jejich člen. No, ano. Byť K.H. Frank vypisoval odměnu 1 000 000 říšských marek na dopadení atentátníků, tak přesto národ jak si držel pohromadě a až potom, jak říkám, ten Čurda ten je zradil a vlastně parašutisté umírají. A to se skrývali po českých rodinách. Tito parašutisté a nikdo je nezradil. Je to pravda. No, jako taková ta odplata za ten atentát, tak 10. června byly vypáleny Lidice, 27. června byly vypáleny Ležáky. Po K.H. Frank vyhlašuje výjimečný stav po atentátu a de facto denně se popravuje. Probíhají popravy. Jedna v Koblisích,
nebo v pečkárně, jo, tak to jsou ty nejkřiklavější případy nebo důsledky toho atentátu, že skutečně ta genocida probíhala naplno. No, takže, ale zase na druhou stranu je třeba si uvědomit, že nebo zbytek České republiky de facto byl jediný, kdo si dovolil stáhnout ruku na německý pohlaváře. Ano, takový heroický čin se nevyskytl v žádné jiné zemi a Němci, kteří už dobře věděli, že teda něco špatně, když mají Hitlera, tak se nezmohli ani na to, aby na něj spáchali atentát. No, oni se o to pokusili, ale nepovedlo se ale jim nepovedlo to. Ale nepovedlo se to, no. Nepovedlo se jim to, to je pravda. Takže jako tohle je třeba si uvědomit taky, že... A to je, proč to vlastně zmiňuji, protože ono se říká, jak jsme si už to uváděla v úvodu, že se tvrdí, že se mělo tenkrát bojovat nebo tohleto, ale tady na tomto atentátu vidíme příklad, jak se chovali krutě. A neumím si představit, jak by se chovali kobylatovství, kdyby se teda tenkrát nebo potom někoho začalo bojovat proti Německu. Tak myslím si, že ta genocida by... Oni by nás fyzicky zlikvidovali úplně, v podstatě. Přesně, no. Nic se s tím nakonec i počítalo. No, přesně to, tak. Jo, tam se počítalo, že se budou vysídlovat města a obce a ty nepohodlní, že se to teda pošle někam do Ruska, na Sibiř nebo někam, nebo se to prostě povraždí. Ten plán na to skutečně byl. To není, to se nedá zapřít, to prostě, tak to prostě bylo. To nebylo jinak. A když se dneska, nebo jako nejen dneska, ale i v určité minulosti, jak se Němci bránili, že jim nic jiného nezbývalo, že než teda nějak ten systém podporovat, tak ono to tak ve skutečnosti není. Jak si oni ho podporovali, třeba později už méně psychicky, ale zpočátku ten jejich skoro vrozený pocit velikářství, tak ten tam hrál docela velikou roli, protože jak si ten pocit jejich nadřazenosti, hlavně nad Slovany, nad Židy a tudíž i tady nad Čechy, tak v podstatě ani dodnes úplně nezmizel. Ano. On se projevuje i v praxi, i v oblastech, kde je poměrně hodně Němců, jejichž teď už rodiče a prarodiče tady mohli zůstat, protože se neúčastnili aktivně té německé hitlerovské, nacistické hrůzovlády, tak je zajímavé, že stále tito Němci cítí poměrně velkou loajalitu k němectví a snaží se jako žít jen tím pozitivním. A to negativní, nejen, že sami nedávají najevo nebo nekritizují, ale dokonce kritizují Čechy, kteří se zabývají touto otázkou a často i zabraňují tomu, aby nálezy nebo aby výsledky bádání byly publikovány, které jsou kritické teda k tomu nacismu a k Německu před rokem 1938. Já jsem to zažila například docela konkrétně nedávno v Jablonci nad Nisou, kde Němci jsou velmi aktivní, mají svoje organizace, svoje noviny nebo časopis a často zabraňují dokonce i úplatky prostřednictvím lidí v zastupitelstvu nebo i lidí v muzeu tomu, aby byly určité skutečnosti a to, co se dělo v této oblasti, tam byl koncentrační tábor dokonce, tak aby to všecko bylo jaksi vědecky zpracováno a publikováno. No a my nemáme dostatek vědců, kteří by se tedy zabývali tímto vývojem z českého hlediska. Hmm. To je svatá pravda. I to, že někdy Němci jaksi přispívají na konference nebo na organizace, tak také nemá
nemá výsledky, které by byly prospěšné českému národu. Stále tam je taková určitá tendence jako schodit nebo snížit jeho sebedůvěru, snížit jeho zásluhy a snížit i to, že ta Československá republika byla demokratická. Oni nějak neberou moc na vědomí, zabývají se většinou poněkud podružnou problematikou. A snaží se dokonce dokázat někdy, to jsem zažila v zahraničí, že první Československá republika nebyla demokratická. No tak pak mi ukažte na mapě zemi v Evropě, která byla demokratická. No, tak to jsou samozřejmě nesmysly. Pokud se vrátíme k tomu dění, co se dělo po protektorátu, tak je pravda, že český národ se pomalonku jakoby probouzí a začíná odpor vůči německým okupantům. Na podzim tohoto roku už jsou poměrně masové nebo masovější protesty. Při jedné z nich byl zraněn i student Opletal a ten potom svému zranění podléhá. Na to konto Němci u nás zavírají vysoké školy, jestli se nepletu, paní doktorko. Ano, ano. České vysoké školy. Vysoké učení a nechají snad jenom nějakou německou školu fungovat. No. Takže to jenom pro doplnění. Německá univerzita stále existovala, učilo se na ní. Občas na ní studovali taky ukrajinští kolaboranti. Takže to máme tohleto. No. V rámci odplaty za atentát bylo popraveno více jak 2000 Čechů. Mezi nimi i Alois Eliáš. A během protektorátu jako takového padlo přes 300 tisíc Čechů. A já jsem si připravil takovou tabulku obětí, kterou jsem si dohledal. Z koncentráku a věznic se nevrátilo 20 tisíc lidí. Z totálního nasazení se nevrátilo 3 tisíce lidí. Oběti prvního staného práva těch bylo 500. Oběti v masových hrobech na Slovensku 5350. Oběti druhého staného práva 5 tisíc. Padlých lidí ve Svobodově armádě bylo 4570. Oběti pochodu smrti tady se uvádí číslo 10 tisíc. Jako není to málo, opravdu není. Padlých na západních frontách 3220. Obětí leteckých náletů bylo 7500. Padlých letců z RAF bylo 560. Oběti nacistického teroru jako takového 10 tisíc. Obětí hnutí odporu v cizině bylo 450. Obětí z řad parašutistů bylo 800. Zahynulých a nezvěstných, tady se uvádí číslo 10 tisíc, ale toto číslo není přesné, protože se nepodařilo dohledat úplně všechno. Oběti z řad partizánů, těch bylo 4100. Padlých z Československé armády, těch bylo 1720. Padlých v květnu 1945 bylo 3467. Židé z protektorátu Sudet, Slovenska a Zakarpatské Ukrajiny se z koncentráku a věznic těch se nevrátilo 270 tisíc. Já to uvádím jenom proto, že tu a tam se na naší politické scéně objeví nikdo, kdo řekne, že se těm Čechům za protektorátu až tak moc nedělo. Jo, není to pravda. A já to byla paní Válková, že? Ano, a já tady musím tvrdě protestovat, protože už jenom tato čísla dokazují, že to skutečně nebyl jednoduchý život. Takže ať si toho paní Válková nechá, a víte, ona co? Se snad omluvila, no ale nevím, co je to platné. Ale když se podívám na některé výroky současných politiků a na jejich chování, na to, že se paktujou s posvětem se sudeťákama, vysloveně aktivně, tak já toto počínání těchto politiků považuji za plivnutí do tváře všem těm padlým, všem těm obětem, kteří padli za svobodu naší republiky, ano, nebo za vůbec, ano, kteří bojovali proti fašismu. No.
A je to a tyto politici by se měli veřejně omluvit, opustit svoje funkce. Ale hlavně opustit svoje funkce, přesně tak. Opustit politiku, protože oni vůbec nejsou schopni vnímat historické souvislosti a nejsou schopni vnímat, co to jsou české národní zájmy. Přesně to tak. Pro ně vlastně psychicky vůbec neexistuje. Přesně. I když někdy použijou toho výrazu, tak v podstatě vůbec nevědí, co to je. Přesně tak. A je to o to tragičtější, že opravdu se zase slouží zájmům jednak teda cizím. A nejsou to teda jenom Sudeťáci, jsou to i z ambasády USA lidi, že jo, ti tam taky na to participujou. A je to ostuda, opravdu ostuda obrovská. A já věřím tomu, že snad se jednou povede tyto lidi zanést do učebnic dějepis jako vlastizrádce, protože jiný výraz pro ně nemám. To jako nemůžu říct. Když jste zmínil ty Spojené státy americké, tak já bych k tomu dodala malou poznámku, že po roce 45 jako vlastně tisíce Němců odešlo z Německa, nacisté to byli hlavně, a oni odcházeli nejen do té pověstné Jižní Ameriky, ale oni odcházeli také do Spojených států amerických a do Kanady. Ano. A při těch prověrkách, když Američané brali Němce, oni chtěli vzdělané Němce, tak stačilo říct, ich bin antifašist, a nebo stačilo říct, že byl specialista na něco vzdělaný, tak ho brali bez problémů. A ono se to odráželo potom v celkovém vnímání, politické vnímání Ameriky. A byli hlavně potom na univerzitách, kde teda i obhajovali Hitlera, to jsem sama zažila, Hitlera jako z hlediska, že měl smysl pro rodinu. Mm-hmm. Jo, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, ano. Přitom ani to ten smysl pro normální rodinu neměl. To ani náhodou. Ale pokud se zmínil o naše politiky, já si přece jenom neodpustím jednu věc, paní doktorko, a zmíním tady citát Petra Pavla. Ano. Při pětním aktu v Terezíně u příležitosti 76. výročí ukončení druhé války a při připomínce obětí brutálního nacistického režimu. A Petr Pavel říká, odpovědnost za zločiny, které páchali naši předkové, musíme přijmout a poučit se z nich. Jako mě by zajímalo, které, co má na mysli konkrétně, jako z čeho se máme a co máme přijmout. A kdo teda byli ti naši předkové? Přesně tak. Jako, a je to zase další figura do té řady vlastizrádců. Já to nemůžu nazvat jinak, protože je to otřesný. A vy jste zmiňovala Jablonec. Já z vyprávění pamětníků, kteří se ocitli v bitvě na Slivici u Milína na okrese Příbram, to bylo ve dnech 11. 12. května, když už bylo po válce, tak se vojáci Wehrmachtu snažili probít nebo projít prostě až do Čimelic k Američanům. A jednak jsou na to v muzeu Příbramy i dobové fotografie a vojáci Wehrmachtu se chovali k civilistům ještě hůř jak k dobytku. Ty tam prostě neřešili, jestli potkali mladýho, nebo starýho, nebo dítě, nebo dívku, nebo starce, tak to okamžitě pozabíjeli. Prostě ve snaze se dostat ven, tak tam se skutečně chovali velice drasticky. Takže jako nechápu teda Pavla, když říká, že musíme přijmout a poučit se z nich, ze zločinů, který jsme spáchali my, tak jako tomu nerozumím, tomuhle. To je takový dvojsmyslný nebo trojsmyslný tehle ten citát nebo tenhle ten výrok Pavla. Ono se to dá interpretovat nejrůznějším způsobem. Kdybychom ho třeba měli tady a konfrontovali ho s tím, tak on se z toho vykroutí. Ano. Jo, to je napsaný tak, že se z toho lze ano. vykroutit. Jo, tak jako, a je to, za mě to je zase urážka všech těch padlých. No. Místo, aby budoval zdravé sebevědomí a aby podporoval teda to pozitivní, co v lidech je,
co třeba náš národ vytvořil v minulosti, tak jako se soustředí na takovéto věci. Tak a já jsem si, paní doktorko, všiml, že byste si s sebou přinesla nějakou literaturu a jestli byste teda o ní něco mohla povědět našim posluchačům. No, takhle, tak to já se musím vrátit úplně k začátku. A sice k tomu vztahu Němců k Čechům, ale trošku i naopak. Jedna česko-německá historička Eva Hánová, která ve své vlastně většinové kariéře působila v kolegiu Karolínu v Mnichově, tak psala velmi protičeské články a byla no prostě i proti Masarykovské. No a samozřejmě měla přístup ke všem možným pramenům a najednou během těch let, nebo po letech až zjistila nebo nacházela prameny, které byly velmi nepříznivé pro sudetské Němce a ona jaksi v tom smyslu, že byly nespravedlivě protičeské a ona vzala ty prameny a šla za ředitelem Saibtem, ten už zemřel před několika lety a říkala mu, že musí taky zahrnout do těch svých prací tyhle ty aspekty, které svědčily o negativních a dokonce dost zrůdných přístupech k Čechům a on ji na hodinu vyhodil. Takže ona od té doby funguje jako nezávislá historička a poté napsala dvě knihy, které tady mám. Jedna je od Palackého k Benešovi a to je v podstatě historie českých zemí od roku 1848 a je to psáno tak jako docela v rovnováze, kdy on se snaží mít pochopení pro různé názory. Má tam také hodně citací, takže ač je to kniha velmi tlustá, já nevím, kolik to má stránek, ale hodně, něco přes 700, tak docela stojí za přečtení. A tahle ta druhá, kterou napsala, tak se jmenuje Dlouhé stíny předsudků, kde se věnuje různým citátům z literatury a politiků, jaksi vztahu Němců, ale i Angličanů k českému národu. No z toho často úplně jednoznačně vyplyne, když to člověk čte, ty předsudky, ty to pohrdání vůči Slovanům a vůči českému národu. Takže nakonec, jak si tu svoji opravdu, ale ošklivě negativní činnost, kterou udělala první léta svého působení jako historička, tak tímhletím víceméně kompenzovala. Mm-hmm. Takže to určitě stojí za přečtení tyto knihy. Stojí to za přečtení, ano. Zvláště tahle ta menší. A tohle to je obraz Němců, Rakouska a Německa v české společnosti. To je naopak. To se spíše zabývá obrazem toho, jak Češi vnímali rakouské Němce a říšské Němce. Také to stojí za přečtení, že z toho neplyne ani tak nenávist, jako spíše hořkost Čechů z toho, jak Němci je vnímají. To je docela závažná otázka, která se týká i sudetských Němců a která se týká i současnosti nakonec, protože některé ty přístupy Němců přežívají. Je tam to jejich velikářství, ta rozpínavost. Je tam, ano, rozpínavost. No. A člověk se někdy ptá, dobře, tak sudetští Němci, o tom existuje už dobrá literatura, která poukazuje na to expansivní myšlení, na to myšlení, které tedy je projevem toho velikářství,
a ty ideje expanze. A to je i ta idea, co jste ze začátku zmínil, že chtějí zpátky do vlasti. Oni ve skutečnosti nechtějí zpátky do vlasti. Oni chtějí, majetek, aby se jim vrátil majetek anebo vykompenzoval penězi majetek, ale zapomínají na to zlato, které teda Němci tady odebrali českému národu, a zapomínají na spoustu jiných. I na válečné reparace. No, že nikdy nezaplatili. Přesně. Reparace, ačkoliv ty reparace byly vypočteny a samozřejmě na docela obrovskou sumu peněz. To je svatá pravda. Když jste zmiňovala, já jsem leta jsem působil v Německu, dostával jsem se mnohdy do diskuzí na všelijaká témata. Je pravda ta, že i jsme se dotkli někdy téma druhé světové války, byť jsem se této otázky velice bál, protože je to přece jenom citlivý i po tolika letech. Když jsem tam diskutoval a ptal jsem se tam jednoho z kolegů, v té době mi bylo 62 let, jsem se ptal, jak ty vlastně vnímáš ty tu druhou válku, tak docela překvapila jeho odpověď, kdy on tam řekl mi, hele, no to víš, ty koncentráky to být nemělo, ale jinak to bylo dobrý. Druhý názor, to teda byl starší pán, to jsem tady myslím zmiňoval při tom Mnichově, hele, my jsme od sobě natočili tolika dokumentů, nech to být, nech to spát. Ano, ty dokumenty od sobě natočili. Otázka je, nakolik tyto dokumenty dnešní generace mladých Němců vnímá, jestli v tom vidí negativum, nebo jestli v tom vidí jakousi nostalgii po tom, co teda bylo, protože pravda je ta, a já to nebudu zapírat, de facto u většiny Němců zní takovej, nebo převládá takovej názor, že by opět rádi hráli první housle a ne v Evropě. Ano, to je pravda, no. Tím se netají. A tím se vůbec tady já netají. Vidím obrovský riziko, možná teď řeknu mylný názor, ale já ho řeknu, protože jedno nich po Hitlerovi zůstalo, to je taková ta stádnost. A to jsem si ověřil i při tom covidu, kdy opravdu teda ty byly přesnější jak švýcarské hodinky, to říkám na rovinu. Ty poslouchali na slovíčko vysloveně. A já tady vidím nebezpečí v tom, právě v té stádnosti. Tam, kdyby se dneska objevil možná nějaký politik, řekněme typu Goebbelse nebo Hitlera, sice s jiným slovníkem, tak já si myslím, že oni by se asi nechali oblbnout a šli by zase za tím svým pomyslným vůdcem, protože ta touha, to v nich skutečně rezonuje, budeme hrát první housle. Jako, já myslím, že Německo je poměrně dost velký stát, že nepotřebují nikam expandovat. A myslím si, že by se měli věnovat svým vnitřním problémům. A pokud teda se věnují mezinárodním, tak by se měli věnovat tomu, jak rozvíjet skutečnou demokracii v Evropě, aby tedy to postavení jednotlivých národů a států bylo bez předsudku, aby si byli rovnocení, aby měli rovnocenné hlasy i v té Evropské unii. A co bych jim také doporučovala, že by tedy se mohli poučit z Masaryka, kterého teda ponižovali, disinterpretovali různě, útočili na něj, toho taky úplně nenáviděli, a to hlavně kvůli jeho konceptu humanitní demokracie, který se ujal v Čechách díky obrozencům vlastně už. Ne, že by to bylo z Masaryka, ale on ten humanitní ideál v českém národě se rozvíjel už od mistra Jana Husa. To je svatá pravda. No a zajímavý je, že teda ten Hus neměl zas takový vliv, jak by bylo žádoucí. Třeba Luther prohlášoval o sobě, že je husita, ale on si z toho husitství nevybral to nejcennější, to znamená ten humanismus a pochopení pro sociální podmínky nižších vrstev. Jsou to složité otázky, které by stály za výzkum. Určitě. A za psaní. No. Já snad ještě na závěr, nebo uvedu ještě jeden názor. Ano. To, když končila ve funkci kancléřka Merkel a čekalo se, kdo bude nový kancléř,
tak jeden z těch mých kolegů tam tenkrát pronesl větu, to jsem se tam tenkrát opravdu rozčilil moc, potřebujeme politika typu Hitlera. A to jsem se tenkrát neudržel a rozcupoval jsem ho vysloveně na faktech. A v samotném závěru jsem mu tam řekl, ono vám nestačilo, že jste dvakrát dostali přes držku. Vy chcete ještě po třetí, jo, dostat nakládačku. Vám se blbnete, vám řešte si své vnitřní problémy, vám jako co to zase máte za nápady, co zase chcete táhnout na Rusko, nebo co chcete dělat. Chtějí táhnout na Rusko. Ale jako o to víc si právě myslím, že ono je třeba jim ty věci neustále připomínat. Připomínat, no. Protože jinak určitě. Oni by si skakovali moc už, to už nejde tohleto. A také jako by se měli naučit dívat se na svoji politiku, na vývoj a na historii z hlediska slabších, menších národů, protože to je něco, co vlastně dnes ty velké národy neumí. Ani Amerika, ani Anglie. No tak Amerika vůbec to je. No tak to je smutný. To jako já si to zase si to neodpustím. Dobře, máme teda květem 45, kdy teda lidi se radujou z toho, že je povšem, že je konec války. A on přijde 6. srpen a Amerika shodí atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki. Jasně, byli ve válce s Japonskem, to je pravda. Ono i ta bomba na ty Drážďany už byla zbytečná. No, přesně. No, takže jako i to Američani nechají. No, nemají čistý ruce, to je pravda. Paní doktorko, na samotný závěr, mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat. Já vám také děkuji, pane kolego. Za vaši trpělivost se mnou. S vámi se tak krásně spolupracuje. Já myslím, že jsme popsali dění protektorátu snad ze všech úhlů. Je to samozřejmě, zase to zopakuju, je to téma na týdenní konferenci. Takhle v tom krátkém čase se to asi nenechá všechno postihnout. No protože konec války, pak přijde odsun Němců, že jo? Zase další témata na to navazují. Vrací se prezident Beneš do republiky. Jo, a pomalunku se obnovuje život v tehdejším Československu. Československu, ano. Já jsem pořád Čechoslovák. Já taky, určitě. Takže vážení posluchači, to byla paní doktorka Marie Neudorfová. My vám děkujeme za pozornost a věříme tomu, že to není poslední pořad a že se ještě na historickém okénku někdy tady spolu sejdeme a popovídáme si o dalších významných událostech v dějinách České republiky. Národní obrození. Nebo Československa. Národní obrození, to by taky stálo za pořad, ano. To stoprocentně. Děkujeme, přeju hezký den. Děkujeme vám a naschledanou. A já vám děkuji moc. Já také. Kolego. Já děkuji vám. Zvuk, to znamená, že mám vypnout mobil? Ne, mám mobil nechte, vypněte video, nebo kdo to má puštěný, přátelé. Jo, dobře, tak já to vypnu. Děkuju, jsme ve živém vysílání, v živém vstupu. Aha, jo. Právě, přátelé drazí, skončilo to video, který jste dohlédli až sem. A Píťo, teda dám slovo tobě první. Pojď to nějak okomentovat. Já jsem účasten, tak nicméně jsem si to znovu protože Mirek, paní doktorko, připadli krásnou hru a výměnu informací, my si nějak neuvědomujeme, že dneska dostáváme do stejné situace, jako v roce 1939. Že se zamlčuje agresivita Polska vůči nám, že se zamlčují spory i s Maďarskem, jo? Takže nešlo jenom o spory s Německem a Henleinovské hnutí, které prostě bylo řízené z toho Berlína. A tohle toho hlediska bych rád připomenul jednu věc, že to byli právě Poláci, kteří první postavili v Evropě koncentrační tábor podle vzoru koncentračního tábora
Anglie, v Jižní Africe. To byli Poláci, kteří první podepsali s Hitlerem smlouvu o válečné spolupráci a tato smlouva byla namířena proti Sovětskému svazu. Že to byli Angličani, kteří vyzbrojili Německo válečným námořnictvem smlouvou z roku 1935. Že to byl kapitál americký a anglický, který pozvedl celý militantní průmysl Německa. A na to se u těchto našich demokratických partnerů nějak zapomíná a jejich lobby u nás to radši taky nespomínají a radši to obchází, zamlčují a nehovoří o tom. Všichni se otírají o Sovětský svaz a o Hitlera z hlediska zahájení druhé světové války 1.9.39, ale nějak se zapomíná, že ten Mnichov v mých očích už byl světovou válkou, protože ne, že to podepsali čtyři mocnosti, ale tam participovali Poláci a Maďaři, kteří si přisvojili naše území. A kromě toho je třeba si uvědomit, že to byli Poláci, kteří zabránili Sovětskému svazu jít na pomoc Československu v případě obrany proti Hitlerovi. Takže je prostě, jak se říká, jako co si zaseješ, to sníš. A v podstatě ty Poláci se stali nakonec jednou z největších obětí druhé světové války. To si řekněme na rovinu. Je prostě lidského jako národa polského je mi v tomto směru velice líto, že tam byly takové skupiny nacionalistické i až fašistické, které se podílely na genocidě židovského národa. A vlastně dneska v tom Polsku znova ten nacionalismus plétá. Samozřejmě tam i protilehlá stránka věci, to je ta otázka, více nesouhlasu s tím nacionalismem, nesouhlasu s tím postojem vlády ve stavu Bruselu a k NATO. Ale to je všechno málo. A my bychom si měli z toho říct vlastně, jak to bych řekl, závěry a poučení, protože rok 38, 29. září, které prostě bylo vyvrcholení, následně rok 38, 39, kdy ostatní státy podepisovaly s Hitlerem pakty o neútočení, ať to byly povalské státy, ať to byla Francie, ať to byla Anglie, že? Tak nakonec až v poslední řadě takovýto pakt podepisuje Ribbentrop s Molotovem a z toho se dělá základ druhé světové války. Veď se vážení vědci laskavě podívají do seznamu těchto smluv, které byly tehdy základem expansivní politiky hitlerovského Německa, nacionalismu a genocidního, dá se říci, hnutí, které likvidovalo ostatní národy anebo chtělo zlikvidovat ostatní národy kolem sebe. A když se vezmeme to 30. září roku 38 zabrání Sudet, tam je jenom o to, že tisíce a tisíce Čechů prchalo z obsazovaného území, že dokonce někteří Němci tam opět odcházeli, když se čtou určité záznamy. Ale kde je to, že Československo tehdy přišlo o značný podíl národního důchodu, zhruba jedné třetiny. Přišlo o čtvrtinu území, přišlo o velká polnosti, tisíce a tisíce hektarů, které prostě potom chyběly. A ta vláda potom září 38 prostě se snažila nějakým způsobem dát dohromady na tom zbytkovém území tu ekonomiku a když už nějakým způsobem přes všechny ty, jak bych řekl, opatření Německé říše vůči vnitrozemí bývalého Československa, tak kdy prostě si je třeba uvědomit, že 21. října Hitler vydal jasnou směrnici pro obsazení zbývajících zbytků vnitrozemí Československa. To znamená, že tam byl jasný program, který prostě jednoznačně vedl k oslabení ekonomiky i určitou formou diskriminace českého kapitálu, že jo, a diskriminace českého podnikatelského sektoru. Takže v době, kdy se začíná vlastně nějakým způsobem zpamatovávat
ten zbytek československé ekonomiky přichází 15. září. A 15. září bychom měli chápat tak, že prosím, Opa, Jožiš, díky. Já jsem zamýšlený. 15. březen, samozřejmě. Děkuju, Mirko. 15. březen je třeba chápat právě i v tom smyslu, že kdo nám podá, nebo komu bude podána nakonec ta ruka záchrany, když v podstatě kolem nás vede geopolitická hra, která ohrožuje, někdo říká, že neohrožuje. Víte, tak jako měl Heydrich ten plán na likvidaci Slovanů ve východní Evropě, vážení ruku na srdce, prostě ty Rusové mají v rukou doklady, které svědčí a usvědčují a doslova obvinují a budou to žaloby na právě ukrajinskou vládu ve spolupráci právě s těmi, kdo jim pomáhal při genocidu východoukrajinského obyvatelstva. Teď nemluvím jenom o národnostní otázce. A ty laboratoře, které tam fungovaly, jo, těch 16 laboratoří s 32 nebo s 31 programama biologických zbraní, to všechno mělo nějaký smysl. Budování, když někdo se ptal, někde jsem zase se ptal, jestli se budovali ve východní Ukrajině, na východní Ukrajině základy. Budovali. Američané od roku 14 spolu s Angličanama budovali tam vlastní vojenské základy, kde ale v finále dělali američtí občané, ne ukrajinští, protože jim nedůvěřovali. A když si vzpomenete, u nás se rovněž v té ekonomice potom najednou objevili takzvaný poradci němečtí v tom 39. roce a na Slovensku zejména, když vznikl slovenský štát, který jim radili, jak mají vést ekonomiku. Nepřipomíná vám to něco, jak nám sem po roce 90 nasypali poradce? Ty poradci u nás na ministerstvu třeba, kde jsem já pracoval, ten poradce měl 25 roků. To on mohl radit našemu ministrovi. Ty tam byli úplně z jiného důvodu, než jako poradci. A vemte si, že takovýto poradců na našich ministerstvech běhá stále dost, který slouží ne zájmu naší ekonomiky, ne zájmu našeho národa, ale slouží těm, kteří jsou někde daleko na západ za Šumavou a někteří jsou možná i za Velkým oceánem. Já jsem se takhle, Mirku, trošku zdal u toho podstatného, ale chci říct, že ekonomicky, kdyby jsem rozdělil to období poněmčování sudetské oblasti, jo, a té ekonomiky, teď mluvím to z ekonomického hlediska, jo, a když si vezmu po 15. březnu, co se dělalo v protektorátu, tak za prvé ta roky 39-45 se nehnula ekonomika. Ona se nevyvíjela. Ona de facto stagnovala. Jediný, co se vyvíjel, byl kovozpracující průmysl, který byl orientován na výrobu zbraní. Ten jediný narůstal. Jo? To ještě ne takovým tempem, jak by si Němci přáli. Vy jste vzpomínali odboj. Ano, byl tady i hospodářský odboj, byl tady technický odboj, byl tady dělnický odboj. Jo, to byli lidi, kteří škodili, brzdili, dá se říci, padělávali nebo poškozovali výkresy a tak dále. Takže byly ty věci se tady děly, takže ten český národ v rámci nějakého omezení něco podnikal a darmo budeme vykládat, za protektorátu naši lidi byli málo aktivní, málo hrdiní. Ne, oni dělali podle svých možností, co mohli a já si myslím, že je třeba jim dát v tomto směru účtu. Protože se podívejte na dnešek, kolik dneska našich občanů hrdině bojuje proti Fialovi a Petru Pavlovi a všem, kteří poškozují očividně vlastně zrádně náš stát a zájmy našeho lidu. Nikdo. Těch pár demonstrantů, co se občas objeví na náměstích nebo na besedách, kteří sympatizují těmi, kteří to kritizují, to je furt málo a my se neumíme sjednotit na tom jednoduché. Máme hlavní prioritu porazit to, co je protičeské, protinárodní. Že? A to by si měl uvědomit i český kapitál,
protože i ten za protektorátu řešil problém, jestli kolaborovat nebo nekolaborovat, zachovat si čestce, protože on bylo za protektorátu velmi snadné a velmi prospěšné pro rozvoj jeho podniku a jeho podnikání. Samozřejmě díky tomu řada rodin, a byla tady vzpomenutá Hadlová rodina, řada rodin pracovala na obou stranách. Že jedni pomáhali odboj, druzí a sourozenec, jak to bylo u Baťů a jak to bylo u Havlu, tak kolaboroval s Němcema. Jo, někteří byli příliš aktivní s těma Němcema. A nebyli to jenom, že byli to i aristokraté, kteří podepisovali přihlášky do NSDAP jenom za to, že jim byly vráceny majetky, o které přišli za první republiky, protože neuměli platit daně a neuměli vydělávat peníze na tyto daně. Takže ty aristokrati ty majetky dostávali několikrát do uplynulých 100 let zpátky. Takže z toho hlediska je třeba i vidět, že ekonomicky ten protektorát nás určitým způsobem nerozvíjel, dá se říct, strukturou ekonomiky poškozoval, že jo, ale to bylo nejhorší. Ročníky 21, 22 a 24, tam i muži, i ženy, byli darováni Hitlerovi do Německa na nucené práce. A to byly desítky tisíc lidí, kteří odešli. Chráněný byl u nás pouze letecký průmysl. Ostatní podniky museli odvést až 80% zaměstnanců do Německa. To si málo kdo uvědomuje, jak poškozuje tohle svou ekonomiku. Proto i výroba u nás šla dolů na úroveň nějakých 50% a jenom sem tam se to drželo na stejné úrovni roku 39. Takže je třeba si uvědomit i tyhle ty dopady. Vemte si další věc. Zlato, o které nás Němci připravili. Neumí se do dneška dopočítat to zlato. Odhaduje se 26 tun. Já si myslím, že to asi bude trošku víc, protože vezměme si, že jakým způsobem naléhali Němci velice humánně na šéfa Národní banky Čech a Moravy, aby podepsal jako převod z britské filiálky na Němce. To bylo nejenom zlato, ale byly to i aktiva, na kterých se Němci obohacovali. To byly další věci, to byly další škody. Jo. Ty nakonec ty škody, které nám způsobil protektora, byly vyčísleny někde na úroveň 348 miliard korun předválečné hodnoty. Dneska tato částka, když jsem to přepočítával před dvěma lety, tak to bylo 13,5 bilionu korun dnešní a v současné ta částka přesahuje 15 bilionů korun díky inflaci a vlastně i nárůstu ceny zlata, když to přepočítáváme přes zlato. Takže těch 15 bilionů, vážení, to patří obyvatelům tohoto státu. A v podstatě si to uvědomte, že co to je za cifru. Že 15 bilionů, to znamená, každý z vás, včetně nemluvněte, máte nárok dostat na účet od Němců 1,5 milionu korun. Tím už byste asi něco udělali. Takže já se dívám na ten protektorát i z tohoto hlediska právě i poškození morálky, že tam se u nás lidi naučili sabotovat, tam vlastně lidi víceméně tím poškozováním německé ekonomiky se naučili sabotovat svého času i budoucí socialistickou ekonomiku. Já vím, že to někteří neradi slyší, ale bohužel takové případy byly. A v podstatě dá se říci, že ten protektorát se podepsal i na morálce našeho národa. To nejde jenom o kolaboraci, tam jde celkově o morálku národa, která poklesla v důsledku, když si vezmu porovnáním před Mnichovské republiky a to, co vlastně o tom vzešlo po protektorátu, tak ta morálka skutečně byla dole. A myslím si, že stávající situace jako v současné době je taková, že morálka dnešní společnosti je, kdybych mohl říct, že minus nula, tak to řeknu, protože víc než nula asi nemůže být. Ale prostě ta morálka společnosti je špatná a pokud my nezačneme prostě vést sami sebe k tomu, abychom byli morálnější, čistě, duchovně čistější a tak dále, neuděláme s touto společností nic. Je to třeba začít. Zatím vše. Díky. Tak
Mirku, dáme slovo paní doktorce? Ano, ano. Já bych byl rád, kdyby ještě Vítka doplnila, ale měl bych na paní doktorku jednu otázku. My jsme se tam zmiňovali v tom protektorátu o té germanizaci. A já bych se zeptal paní doktorky, jestli tady už byl pokus o nějakou germanizaci naší země nebo na českých zemí jenom protektorátu nebo i dřív. Jestli to byla otázka čistě jenom tohoto historického období 39-45, nebo jestli ten pokus už v nějakou tu germanizaci tady probíhal několik let předtím. Děkuju. No, já, pane kolego, já nevím přesně, na co se ptáte, ale jestli se ptáte, jak si na ten vztah Němců k Čechům, na jeho podstatu, tak já jsem zmínila, že byl tedy povýšenecký, velice povýšenecký, že před rokem 1918 měli Němci privilegia a myšlenka, že by byla rovnoprávnost národů v Rakousko-Uhersku, tak to bylo něco, čeho se nesmírně báli. To prostě nechtěli a neustále to zdůrazňovali, vychovávali v tomto smyslu, jak si veřejnost v časopisech a tak, neustále předkládali české úsilí, je tak o zrovnoprávnění, ale i o úsilí o svoji úroveň úroveň českého národa, předkládali jako veliké nebezpečí a argumentovali často tím, že to je expanze Slovanů, toto úsilí, a že to je něco, co Němci nesmí dovolit. O Rusech tam to také bylo, ale o tom zase tak moc nemluvili, protože se na ně chystali. Takže nevím, jestli jsem vám odpověděla na tu otázku. No, de facto jo, protože já si myslím, že i potom, když se vrátím do Rakouska-Uherska a byl tady, řekněme, úřední jazyk němčina, takže nějaká snaha o to poněmčení tady asi byla i dřív, si myslím. Nebo nějaká, no, nějaká no, prostě nedovolit Čechům, když to mám říct jedním slovem, já ho nemám moc ráda, ale jako pokrok ve všem, duchovní, mravní, ekonomický. Ale Češi stejně ekonomicky a kulturně dohonili Němce na konci 19. století. Já bych ještě, jestli ještě můžu, Vítku, ty jsi tam zmiňoval ten Mnichov. Já tady mám knížku, to jsou deníky Josefa Goebbelse. Aha. A já bych si dovolil jeden takový citát, zase jenom pro to dokreslení. Vítku, asi Goebbels zapisuje: dneska byla dlouhá rozmluva s vůdcem. Viděl české bunkry a nyní také dospěl k přesvědčení, že vojenské uchvácení Čech by stálo mnoho krve. Je to tedy nejlepší tak, jak to je. Sudeto německé obyvatelstvo ho přijalo s hlubokou vroucností, ještě úžasné před zázrakem, jen se tu stal. A vůdce chce český národ rozbít buď v míru, nebo ve válce. Ani mezinárodní garanci mu pak nebudou k ničemu. Chce to také co nejdříve říct českému ministrovi zahraničí Chvalovskému. Už na stavbu nového opevnění bychom se dívali jako důvod k zakročení. To bude Čechům řečeno se vší jasností a silou. Jsem přesvědčen, že tomu porozumí. Tolik si zapsal Goebbels slova Hitlera do deníku. Zase ukázka toho, že opravdu si tady nevymyšlíme žádný nějaký dákoviny nebo lži, a že skutečně dokládáme fakta. No. A ještě když jsme u toho protektorátu, paní doktorko, já bych ještě měl takovou trošku jinou otázečku. Žilo se těžce, ale co se tak nějak jsem navnímal, tak i v té době se lidé snažili bavit a měli určitý humor. Mám pravdu nebo se mýlím? Nemáte pravdu. Víte, on ten humor, ono to má pověst, ono to má historii. Takže já jsem před několika dny četla na internetu, nebo někdo to vyprávěl, to už nevím, takový vtip, který možná ani není úplně vtipem. Jak si ten vtip pravil, že ti, kteří se pokouší, anebo kteří tedy
usilovali o opanování českého národa a jeho území, tak že vlastně tyto pokusy, takovéto pokusy, že ani v minulosti, ani v budoucnosti že tyto ne, ti nositelé těch pokusů, že nejsou schopni a nebyli schopni přežít 400 let českého humoru. Teď to moc legračně nevypadá, ale když jsem to slyšela, tak jsem se smála, tak to neumím vyprávět vtipy. Ale no, tak ten humor tam určitě určitý fázi v tom protektorátu asi byl, že jo, nevím teda do jaký míry, je to fakt. No. Ale, on padoval jasný, spíše strach než humor, ale ten humor také byl, no. No, když se zmínila strach, tak to jsme tam v tom úvodním pořadu nezmiňovali, ale na celém území protektorátu fungovalo gestapo. To je taky třeba si připomenout a myslím si, že jediná politická strana, která v té době byla povolená, tak myslím, že se to jmenovalo Národní souručenství nebo tak nějak. Teď, ano, Národní souručenství. Takže, ale ta byla podřízená zájmům Německa nacistického. Jistě tam byli lidi, kteří se také snažili dělat něco pozitivnějšího pro naše lidi, ale v podstatě to bylo podřízené Německu. Je to pravda. Přátelé, já vemu otázky z chatu, protože na naše diváky jsme neměli zapomínat. Ano. Nejdřív několik konstatování. Lukáš Kohout, pryč ze zločinecké organizace NATO, EU, WHO a přátelice s Ruskou federací. Jana Přikrylová píše, jak aktuální je to sice v jiné době, ale samozřejmě spousta pozdravů. Tady Helga píše, přečetla jsem všech 6 dílů Churchillova díla o světové válce a jeho působení dříve. Nemám o spojencích vůbec žádné iluze ani dnes. Tady potom Mrak píše, pětikoalice v čele s Fialou na tom odevzdání České republiky Němcům neustále čile pracuje. Jdeme dál. Teď mi to tady celý uskočilo. Už aby se to otočilo k lepšímu, nebo nás zaberou beze zbraně různí lepší lidi, píše DM. Kvůli nevedení boje proti Němcům žijeme přes 80 let od té doby neustále okupaci a protektorátu a lepší zítřky nás jen tak nečekají, Jan Neumann píše. Ale ono nešlo bojovat proti něm. Dámo a pánové, já se zeptám jinak, protože když to takhle shrnu, prostě my jsme dneska vzali tohleto téma, který je teda samozřejmě zítra, je to výročí okupace, ale je vidět z reakcí diváků, že to téma rezonuje, že opravdu dneska, v dnešní době, ty lidi se cítí vlastně v područí opět. V zahraničním područí. Pojďme tohleto téma rozvíst. Jako, dneska to dobře není otevřeně Berlín, ale je to Brusel, potažmo Washington. Paní doktorko, jak se na to díváte? No tak já souhlasím s tím, co jste řekl, že jak si nemáme ten liberalismus nebo neoliberalismus, který tak jako ideologicky vládne, tak jako podceňuje národní existenci, podceňuje existenci národů, přitom národy, jejich existence, jejich tradice, jejich i někdy náboženství a jak si ideje, které drží tu komunitu národní pohromadě, tak to všechno je důležité pro rozvoj demokracie. Jo, lidé musí sdílet určité hodnoty, určité zkušenosti, určitou historii a pak si mohou lépe rozumět a mohou se
lépe dohodnout, co je pro ně důležité a co je méně důležité. A to je základ demokracie. Takže máte naprostou pravdu, že my tady opravdu pociťujeme ty tlaky zvenčí jako něco, co nás do velké míry brzdí. A jsou argumenty proti. A ty argumenty proti obvykle zdůrazují ekonomiku. Pouze ekonomiku. Ale zapomínají na kulturu, zapomínají na morálku, zapomínají na politickou dospělost. Jo, a tyhle ty tři věci, ty jsou vlastně strašně důležité pro úroveň lidí, úroveň společnosti a pro úroveň demokracie. Takže takhle bych to okomentovala. Víte, jo? Vidíš nějaké paralely? Jsi tady? Já tě poslouchám i paní doktorku i Mirka. Já to vezmu trošku jináč. Jako ve světové politice prostě ve světovém, jak bych řekl, zařazení vždycky ten silnější ovládá slabšího, menšího, to si řekneme na rovinu, ale jde o to, že ten slabší a menší nemusí přitom ztratit svoji hrdost. A to je právě hlavní nedostatek naší společnosti, že my se připravujeme o vlastní hrdost. A ta germanizace, Mirku, ta je tady už staletí. Ta tady už běží staletí. Jo? Však si vem obyčejný spor mezi svatým Václavem a Boleslavem. Nebylo o ničem jiném, jestli se podřídit německé říši, anebo nepodřídit. V podstatě, jo, a samozřejmě, že já bych se šel ještě do hloubější historie. Když si uvědomte, že východ německé území bylo původně slavanské. Ale Němci dokazují, že to bylo německé všecko předtím, než přišli Slovani, což není pravda samozřejmě. Je to naopak, jo? Je to naopak, no. Tam dávno byli, však dneska Němci sami, archeologové, hovoří o ostrově Rujan, že to je samá slovanská vykopávka, že to je samá slovanská památka. Však to bylo významné místo Slovanů, které prostě mělo v duchovním větě Slovanů výjimečné postavení a tak dále. Takže když si vezmu, znova zopakuju jednoduchou tézi. Řeka Rýn, Réna, v Holandsku Vál, označuje de facto to slovo hranice. Vál je hranice, Réna je hrana, to znamená hranice. Původně to hranice proti západní Evropě. A takže to germanizace, jak se říká, jo, já ještě bych se toto mohl trošku víc rozvíjet a nechám to teď stranou. Tak v podstatě ten boj byl dál, ale my pomáháme tomuto procesu. Podívejte se, kolik cizích slov zanášíme do našeho jazyka. Víme, germanizmy dneska jsou to samé angloamerické výrazy, že jo? Pomalu, nevím, jestli jsem in, nebo jsem out, jo? Nebo jestli já mám updateovat, nebo a tak dále. Teď je to hrůza. My nemluvíme s jazykem a slovy, které jsou mateřským jazykem daný. Tím my dopouštíme právě... Ale to je poněkud vina inteligence obecně, a to i akademiku, že o tyto otázky a o úroveň nejen jazyka, ale vůbec celkovou kulturní úroveň a vzdělaneckou úroveň, takovou obecnější, tak moc nedbají. Kdo dneska studuje třeba z politiku Masaryka, já myslím, že do politiky by neměl jít vůbec nikdo, kdo nepřečetl alespoň tři obsáhlé Masarykovy spisy. Nejlépe Českou otázku, naši národní krizi a světovou revoluci. A ještě jedno jsem měla na mysli, mistra Jana Husa. To taky by měli všichni přečíst. Děkuji. Já bych ještě rád dokončil tu myšlenku, Peťo, jo? Že tady padlo to... Pojď prosím tě blíž k tomu počítači, tě lépe slyšíme, jo? Jo, je tady problém jedné věci.
My stále hovoříme o národním. Nevidíme, že to národní potírá a popírá národní. My jsme zapomněli na slovo mezinárodní. Slovo mezinárodní je obsahově o spolupráci, ale ten poměr národní, národní, to je o diktátu. To je třeba... Ano, přesně tak. A ten poslovník tak to posilní. A velice souhlasí s politickou dospělostí. Politická dospělost souvisí se stupněm poznání toho obyvatelstva, se stupněm vzdělaností. A pokud nebudeme mít dostatečné míru poznání, nebudeme se moci dohodnout o tom, co je pro nás dobré. Ano, ano. A v tomhletom ohledu Masaryk udělal obrovskou práci, protože on od začátku, kdy přišel do Prahy, tak se začal touto otázkou zabývat, protože pochopil, že národ nebyl politicky dospělý a ve svých názorech a ve svých pracích tak šel až k reformaci k Husovi, kde je u něho velmi podstatný důraz na pravdu poznanou. No a pokračoval potom do národního obrození, kde byla řada vzdělaných lidí, kteří se snažili také přispět k úrovni českého národa. A tohle to opravdu mělo vliv, neboť on měl vliv na studenty, studenti pak měli vliv na, ve svém působišti, v práci, v rodině. Ten národ dostal takové impulzy, už Husem to začalo, ale pak přes Komenského a národní obrození, že se vlastně většina vzchopila k tomu, aby na sobě a na svém okolí pracovali ku prospěchu úrovně celého národa. Třeba v tom byla zahrnuta i kočovná divadla a pak spisovatelé samozřejmě, počínaje hlavně teda Tyl a Božena Němcová a tak dále. To byla polovina 19. století a koncem 19. století, jak jsem řekla předtím, že se v kultuře dohnali a předehnali Němce, zvláště české, protože čeští Němci, ti si přivlastňovali kulturu, která se tvořila v Německu, ale to nebyla jejich kultura. Oni ignorovali vlastně celou tu situaci v českých zemích, takže nemohli vytvářet žádnou originální kulturu, protože odmítali pochopit svět, ve kterém žili. Odmítali se s ním stotožnit. Děkuju. Mirku, pojď. Já bych jenom doplnil, souhlasím s tím, co říkal Vítek, souhlasím samozřejmě s paní doktorkou. Ten morální úpadek společnosti tady je evidentní. To prostě je to pravda a myslím si, že škody spáchané na myšlení mladé generace, dnešní mladé generace, ty jsou podle mě nevratné. Protože část této generace není schopná vést férovou, objektivní diskuzi, pravdivou diskuzi. A těm politikům, já jsem tím známý, říkám to do kolečka, jako myslím si, že by politické strany si měly dát do svých programů něco, co já nazývám morálním a etickým kodexem politika. Protože dnešní současní vládní politici o nějakým etickým a morálním kodexu, tady se u nich, o tom se nedá mluvit. To prostě nejde. A já teď říkáte paralely, já jenom, my jsme se o tom s paní doktorkou trochu bavili dneska, nebo včera, jako když se člověk podívá do těch 30. let, tak teda prezident Beneš, ať už teda řekněme pravdu naplno, tak řekněme za krátký čas se snažil něco vybudovat a dnešní politici nejen, že nebudujou, ale ničí republiku. Tak pro boha, kam jsme se to dostali? To je nemyslitelný tohleto. Mluvíte velmi odvážně, ale máte pravdu. Děkuju. Já teďka zase budu rychle načet, protože tady je důležitá informace. Karel píše, Vítě má vousy jako Karel Marx. Ale Míša Dýneš se ptá a upozorňuje na věci financování a sice které banky financovaly Hitlera.
Tady bychom měli vzpomenout určitě zahraniční účast. Rothschildové. Děkuji. Ale nejenom, protože vlastně USA nejenom, ano. Z Ameriky dostali do té doby největší tranže z státních půjček, jakoby, že jo, kongres, které do té doby schválil. Ano. A lidi jako Ford a Westinghouse a další prostě investovali v Německu. A Vítě, jak ty tam vidíš to ekonomické pozadí? Protože jako ono se vypráví furt, že vlastně jako ta krize nějak jako že skončila, když ten Hitler nastoupil a pak se stal jako ekonomický zázrak a ono se to samo, jo? Ale prostě nikdy mainstreamový média nějak jako nezdůrazňují, neřeší tu otázku, kde na to ten Hitler vzal ty prachy. Jo, aby mohl zvednout Německo, postavit ekonomiku a připravit se na válku. No, je to přesně o tom, pomohli na nohy Německu poválečnému, teda meziválečnému, skutečně Američané. Ale trošku jsem byl opatrný v tom té jednoznačnosti, abych chtěl, nechci je obviňovat, ale prostě bylo to tak, že ta Výmarská republika, která byla do roku 29 vlastně jednou z nejlepších po první světové válce, a to díky tomu, že právě Američané uvolnili trochu ty reparační toky, které museli platit Němci Američanům, a de facto Američané začali čerpat pouze 1/3 těch reparací, tím uvolnili kapitál a Německo se začalo stavět na nohy a v letech 28-29 Výmarská republika byla na takové úrovni, že dokonce nebyla zaznamenána nezaměstnanost. Jo? To znamená, že se hovoří prakticky o plné zaměstnanosti. A de facto v té době skutečně německý národ žil bohatě, velmi, velmi měl vysoký životní standard, dokonce se tvrdilo, že má nejvyšší životní úroveň v Evropě a tak dále. A že teď před roku po válce oni stáli na nohou. Jenomže do toho přišel odtok kapitálu, protože v roce 28 víme velice dobře, že byla velká hospodářská krize ve Spojených státech amerických. Jo? Začala. Ale ti, kteří investovali do Výmarské republiky, že jo? A to byly další rodiny americké, že jo, tak v podstatě potřebovali ty peníze zpátky a vlastně nutili Němce, aby ty peníze vrátili a vlastně oni je museli dolovat za každou cenu a de facto došlo k prudkému pádu ekonomiky, která vedla naopak zase k vysoké nezaměstnanosti, která v letech 31-32 dostávala až 50%. Ty lidé to během tří roků, takový to propad. Tohle to byla voda na mlýn, právě tomu, co hlásil Hitler, jo, že v podstatě ty všichni vás tam lžou, vy potřebujete silného vůdce, já vám dám práci. Vzpomeňte si na ty dokumentární filmy těch brigád kopáčů a brigád s lopatami a podobně, kteří pokladovali úspěšně a z očí jim zářila šťastná budoucnost a šli budovat dálnice a závody, sbírali peníze na výstavbu Volkswagenu a tak dále a tak dále. Takže to je ta mince, že americký kapitál na jedné straně jim ukázal, že je možný žít dobře, ale na druhé straně je schodil do propasti. A následně byla v těch 30. letech, když už ten Hitler byl u moci a potřeboval se udržet, tak najednou se ukázalo, že i ty lidi začali vystřízlivávět, nebo to řekl, protože nedalo se všechno naplnit. Kromě toho, že on 2 nebo 3 měsíce po volbách zakázal všechny jiné politické strany, jo, to dokázal, tak ale na druhé straně on prostě ten rozvojový program přeci jenom se mu nedařil, jak by chtělo. A vlastně do toho přišlo vod, že ten americký kapitál, který už se zase ozdravil, mu začal jako půjčovat, jenomže nechtěl v tom být sám. To byla ta hra, kterou sehrál i otec potom budoucího prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, který přesvědčoval Američany i Kanady, že třeba investovat do Německa a teď jsme právě kde? Jsme u zase
u projektu Antirusko. Jo? A v podstatě tenhle ten projekt se začal rozvíjet, takže jak Rothschildové, tak i Rockefellerové začali vkládat velké prostředky do rozvoje Německa. Rozvíjel se chemický průmysl, že jo, kovozpracující, to znamená, že se šlo těžkého strojenství, tím pádem do zbraní, loďařství. Zbraní, no hlavně zbraně. Byly to zbraně, krupové závody, všeobecně známe, že? IG Farben, která ještě měla i školu výchovy svého managementu, a tato škola výchovy de facto vychovávala budoucí nacistické hospodářské magnáty. Takže tohle všechno na to se podílal vlastně ten zahraniční neevropský kapitál, protože samotní Němci ten kapitál moc vlastní silnej neměli. Jo? Takže já jsem takhle tím tomu jenom řekl. A proto chtěli expanzi, proto chtěli na východ, aby získali prostě jednak zdroje, jednak levnou pracovní sílu, otroky v podstatě. A záviděli kolonie Anglii a Francii. Já vím, že, nebo jako bylo jasný, že Anglia a Francie částečně ztratili ty kolonie po první světové válce, ale stejně ještě měli poměrně hodně vlivu. Oni ho mají i dnes a měli výhody z těch kolonií. Děkuju. Takže Německo toužilo po koloniích. Já bych teďka se vrátil ještě k tomu, k té otázce, nebo respektive tady lidi řeší otázku Mnichova, jestli jsme se měli nebo neměli bránit. Přátelé, na to konto já vás upozorním, dal se vám to do chatu a jukněte, máte tam takový miniseriál, který jsme natočili s doktorem Pepou Skálou, toho asi znáte, a i samozřejmě s inženýrem Ivanem Kratochvílem. A to pojednává celý, je to vlastně jenom o tom Mnichovu, z dvou hledisek. První to hledisko jest právě dneska odtajněné, nebo ne dneska, ale v dnešní době, řekněme, přístupné, odtajněné informace. Někomu tam něco běží, nějaký, nevím, co to je. Já jsem teď pustila. Jo, a teď my to slyšíme, paní doktorko. Tak já to vypnu. Prosím. Dobře, já to vypnu. Jo. Takže první pohled, který se tam zabývá, je čistě ten vojenský, taktický a tak dál. Co bylo, nebylo, vzhledem k zásobám zbraní, zásobám munice, k počtu vojáků a tak dál, tak podobně. Ale ten druhý, který má na starosti Pepa Skála, je vlastně na základě autentických memoárů Eduarda Beneše, ten politický pohled, proč do toho ten Eduard Beneš nešel. Co zatím bylo, jaký extrémní tlak ze zahraničí a tak dále a tak podobně. Já bych možná, diváci už to mají, ten link, takže se na to můžou podívat, ale paní doktorko, tenkrát Eduard Beneš dokonce se nechal slyšet nebo píše ve svých memoárech, že Československo tehdejší se mohlo vlastně stát, že by nevznikla ta, kdyby se začalo bránit pouze s pomocí Sovětského svazu, tak by nemusela vzniknout antihitlerovská koalice a bojiště Západ versus Východ by vlastně bylo tady, jakoby v Československu. A vlastně tady by nezůstal kámen na kameni a údajně teda by i Československo bylo vyhlášeno za agresora, to znamená, že... Přesně tak, ano, přesně tak. Či on jemu šlo o to, aby teda bylo Československo obnoveno po skončení války, protože věřil, že Němci válku prohrajou a kdyby Československo bylo zahájilo válku proti Německu, tak bylo označeno za agresora a byla by zpochybněna i možnost obnovy demokratického Československa. Takže to je správný názor. A také Benešovi šlo o to, aby bylo obětí v Československu, obětí teda teroru německého co nejméně,
On myslel na obyvatelstvo, aby nebyly ztráty příliš veliké. Kdyby byla válka a Československo zahájilo tedy válku proti Německu, tak ty ztráty by byly mnohem, mnohem větší a v podstatě by se ta situace, že Československo se stalo, nebo české země se stalo vlastně zdrojem válečné výroby pro Německo, tak by tomuto by se byly české země stejně nevyhnuly. Takže já myslím, že Beneš byl docela praktický člověk, který dokázal myslet v souvislostech. Děkuju. Vy jste hodně vlastně probrali už v tom předcházejícím videu ohledně okupace, ohledně, řekněme, následcích tohoto počinu vůbec na českém národě. Počítali jste, ano, kolik zahynulo lidí, kolik bylo, jak vlastně lidi trpěli, i to, jaký byly příděly potravin a tak dál. Jak se díváte na to? My jsme to dělali. Udělali jste skvělou práci, ale já bych chtěl se zeptat na jednu věc. A sice, jak dneska hodnotíte tu snahu o revizi dějin? Protože čím dál víc, čím dál častěji prostě, a bohužel teda za aktivní podpory naší vlády, včetně prezidenta a tak dál, tohle přece, já nevím, to není normální přece, v dějinách to snad ještě nebylo. No tak vždycky se přepisovaly dějiny, vždycky se přepisovaly hlavně ve prospěch vítězů, ale jinak máte naprostou pravdu. To období okupace z nějakého politického důvodu, a pravděpodobně se to týká vztahu k Německu, tak se nějakým způsobem podceňuje jako období zcela tragické, jako období, kdy národ opravdu trpěl. No a to je špatně. My se musíme dívat na toto období objektivně. Co všechno musel český národ vytrpět a jak se Němci k němu chovali. To je podstatné, protože ta inklinace pohrdat malými národy a chovat se z pozice silnějšího, vládnoucího, tak tady vlastně v Evropě a i díky Německu, tak tady existuje stále. Míro, prosím tě, já tě poprosím nejdřív, narovnej se, seš narvaný příliš vpravo, jo, a pojď klidně blíž, ale buď tak jako rovně, jo, protože nám tady lezeš do paní Neudorflový a pak ti nevidíme hlavu. Jo, ona je mezi váma, chlapci, tak jako její fotka. To je škoda, on je hezký člověk. No to nejsem. Chlapi. Já jestli můžu. Víš co, Peťo, já si myslím, až tak mě opravte, nebo Vítko, až tak mě opraví, já si myslím, že prvopočátek všech dnešních problémů já bych klidně zasadil do roku 90-91. Pak teda vstup do Unie, teď jsme teda slavili, nebo neslavili, to říkám blbě, vstup do NATO. A pravda je ta, že potom, co jsme se teda po roce 90 zbavili průmyslu a rozprodali se banky, můj názor na to je všeobecně známý. Tohleto období považuji za období vlastizrádců. Nemůžu to nazvat jinak, protože ten, kdo nechá rozprodat majetek v době míru, majetek států, tak je v mých očích vlastně zrádce. To je jedna věc. Druhá věc, jo, ty sudeťáci, oni se taky jako projevovali i dřív, ale taková ta jejich aktivita nastává po roce 15, nebo ještě, když teda ještě za premiéra Nečase, tak jako tam ten jejich slovník se velice, velice změnil. A jestli teda vememe, že na posledním srazu byl i minister školství Beck, tak prosím vás pěkně, co to máme za vládní politiky. To je přece taková ostuda, že se o tom nikomu nezdá. A pak se teda divíme,
že dochází k tomu, čemu dochází. Tamhle lidi jsou na náměstí, demonstrujou, Fiala to označí za proruské živel nebo proruské šváby, aniž by doložil jediný faktický důkaz, nějakou listinu o tom, že tam ty lidi skutečně jsou agenti. Prostě se flákne nálepka a jede se dál. A toto dělá Česká televize, takže tady se prostě jede z mýho pohledu úhlu Goebbelsovská demagogie prvního řádu a je to 39. rok, jak vyšitej. Sice s jinými lidmi, s jiným slovníkem, ale ta podobnost tady prostě je. A já z toho neslevím z Orleansu. To je všechno. Já ještě, jestli do toho můžu vstoupit, než dáme slovo Víťovi, tak já to trošku roztáhnu. Já bych rád, abyste se zaměřili i na otázku toho, jak třeba dnešní barandovská studia propagujou vlastně jakoby to utrpení sudetských Němců ad jedna. Ad dvě, nezačal ten problém, nebo teda nedostali tyhle ty tendence právě vítr do plachet už v době, kdy Havel a spol. Odmítli nebo rezignovali na reparační nároky, kdy řekli, že to není téma? No, já si myslím, že máte úplnou pravdu. A oni tyhle ty tendence expansivní a to podřídit si ty Čechy, jak území, tak teda národ, tak opravdu začali už v polovině 19. století. To, když si vezmete tisk německý z té doby a zvláště ty jakési pravice nebo konzervativců, tak tam je plno článků o tom, že potřeba tedy, že takhle, že Češi obsadili původně německá území a že je potřeba ta území získat zpět. Tahle ta idea se tam táhne od poloviny 19. století. A také se Němci snažili získat Čechy pro spolupráci. Myslím i v 48. roce, tím myslím 1848. No ale Češi to odmítli slovy Palackého, což byl velice dobrý, jako dobrá reakce ve prospěch českého národa. A ta tradice a ten názor Palackého byl součástí politického myšlení, jak tedy po roce 48, tak i za první Československé republiky. Neboť Masaryk se k těmto, můžeme říct, obrozencům vracel ve svých spisech a přednášel o tom studentům, kteří jak si přijali ve většině Masarykovy názory a zvláště jeho ideu filozofie české historie. To přijali a obecně jí to bylo přijaté, což bylo v rozporu s interpretací historie, jak ji předkládala katolická církev, která si dělala nároky na velké přispění k českému národnímu obrození, ale přitom tam v podstatě byly jenom klacky, které házela českému národnímu obrození a pronásledovala některé nositele českého národního obrození. Jako třeba z Augustína Smetanu a další. Tak teď jsem asi utekla trošku jinam, že? To vůbec nevadí, protože všechno se vším souvisí. A teď dáme slovo Víťovi. Víťo, je to tvoje? No já zase asi, sice mi Míša doporučuje, abych zkrátil fousy, nebo co. Já asi budu muset zkrátit i řeč. Protože mám toho strašně moc, co by jsem jako chtěl říct v této souvislosti. Za prvé, uvědomte si, že falzifikace historie, nebo řekněme dějin, je obvyklý nástroj politiků pro to, aby mohli dokazovat, že to, co říkají, je pravda.
A je legitimní, ano. Ano. To je základ všeho tohoto. My to dneska vidíme na přepisech nedávné minulosti, jo, které máme z vyprávění, víme, jak to bylo, ale nám už se říká něco jiného. Kromě toho mainstream, respektive média, které by měly sloužit osvětě, komentářům, jo, tak naopak se staly nástrojem těch, kteří chtějí vládnout světu a vlastně ano. vytváří veřejné mínění, díky kterému dosazují tyto vládci svoje figurky na šachovnici, aby ovládali tento svět. To, ano. co paní doktorka říkala ohledně Palackého, ano, Palacký odmítl chápání Němců, že české země patří do Německé říše, tím, že odmítl účast na, myslím, že to bylo ve Frankfurtu, na té konferenci. Ano, přesně tak, ve Frankfurtu, ano. Takže z toho důvodu je třeba i tady vidět, že ty naši předkové se tímto potýkali, ale jak půjdu dál, nejenom v 19. století. Teď si vzpomeňte na souboj o Karlovu univerzitu, jo, kde prostě český národ bojoval o své místo na, jak se říká, univerzitě, kterou ovládal německý žel. A teď, když půjdeme dál, ještě zpět do minulosti, tak já teďko, možná někteří se chytnou za hlavu, vážení, jsou dneska důkazy archeologické, antropologické, genealogické, které jasně důkazují, že Slovani tady byli dávno před Germánama. To znamená, že ta germanizace Slovanů probíhá intenzivně a systematicky. A když si vezmete, dokonce jsem se doslechl, respektive došel jsem k tomu, že existují zápisky v deníku Cezarova deníku, kde on hovoří o Slovanech na britských ostrovech. To znamená, že my se tady máme s tím potýkat. Jestli je to konspirace, nebo je to fake, nebo hoax, mě to teďko nezajímá. Mě zajímá to, že v podstatě my se potýkáme stále a stále s pochybováním naší minulosti a my nejsme schopni si říci, vážení, tak jsme Češi nebo nejsme Češi. To znamená, chceme, aby naše děti pokračovaly v našich kulturních tradicích, nebo nechceme? Chceme, ale je potřeba je... No. sociálně spravedlivá. No. Chceme, nebo nechceme? A tyhle ty všechny věci dát na stůl. A v podstatě... Přesně tak, přesně tak. Podívejte se na americké firmy. Co oni dělají? Oni perfektně zpracovávají svoje diváky k tomu, že americký styl života, to je to pravé, to je to pravé ořechové a to, že to musí být. Ale když se podíváte na ty, úplný film Rambo. Víte, pojď blíž tomu šéf, počítači, blbě tě slyšíme, fakt. Jo, šéf policie, jo, šerif, je pán Bůh v tom městečku a dělá si, co chce, jenom aby dostal toho Ramba. A začalo to jenom tím, že Rambo chtěl projet tím městem. Takže o čem my to hovoříme? Že my tady hovoříme o tom, že ten americký způsob života je de facto násilný od prvopočátku a my to víme z indiánských dob, indiánských válek. My to víme i ještě z dřívějších dob, když Anglicky vládli svět, anglický piráti de facto odsazovali území, kde žili jiní lidé a přisvojovali si je anglické koruně. Násilím. Totiž oni zavedli násilí do svého systému. Takže dneska se ohájí. Ale vůči slabším, ne vůči svým lidem. Vůči slabším. To znamenalo mimo svoji komunitu národní. Jako Anglie... Jako pro Angličany, pro anglický národ, dá-li se to tak říci, dělala poměrně hodně. Třeba zakládala soukromé školy pro sirotky a pro chudé děti už v první polovině 19. století.
jako, ale ty kolonie, no, to je něco studio. Úplně jiného. Víte, já nevím, jestli jste se teď poslouchali, jo, paní doktorka s tebou nepolemizuje, ale zdůrazňuje, že Anglie vlastně byla agresivní a chovala se jako dobytek vůči koloním, vůči těm slabším, vůči jiným národům. Jo, zdůraznila tu expanzivní politiku. Ano. Jo, takhle to bylo myšlený. Tak se omlouvám, ano, se ano, přesně. Jo. Aha, tak promiňte. Ne, v pohodě to, přece jenom je to propojení takový složitější trošku, ale... Je, no, já se omlouvám, to je mojí vinou. Ne, nic se neděje. Petr nás umravní. Ano, proto jsem tady jako moderátor. Jo, to je výborný, ano. Jestli můžu dokončit, já se dívám do té minulosti naší, slovenské. I ty vente, jakou úlohu sehrál Vatikán, respektive katolická církev, o germanizaci polského národa. Řád německých rytířů, který táhnul na východ. Rozumíte? Prostě ano. Tady je řada faktů, které byly zneužívány náboženství jako ideologie a jako nástroj prosazování světské moci. A to, no, to je oni nás sem stále vnáší a zanáší. A tohle to Slované ve své minulosti neměli. Ano, nebyli to beránci Slované. Nebyli. Ale rozhodně vedli víc společenský a kolektivní život, než to, co zavedla anglosaská skupina. Ne, oni pro sebe zaváděli ty pozitivní jaksi i vztahy, i instituce, ale ne ve vztahu k slabším, k menším, to znamená ne ve vztahu k koloniím. Ty oni vnímali jako nehodnotní lidi v podstatě. Akorát dovedli nadbíhat vládcům, aby získali jejich přízeň a mohli přes ně ovládat obyvatelstvo a ekonomiku. Děkuju moc. Přátelé drazí, já bych pomalu to směřoval k závěru. Pojďme to nějak zarámovat. A paní Norderová vypadla, já ji zatím vytočím, nebo respektive ji zavolám, ale já bych teď, Mirku, pojď k závěru, k tomu zítřku. No, musíme si uvědomit jednu věc, že během, řekněme, 2,5 hodin nemůžeme probrat veškerý aspekty celého toho dění. No, jedna ty historie, jedna toho dnešního dění. Že ta situace není radostná, to skutečně není. Je třeba si uvědomit jednu věc, že to nebezpečí, jako kam nás Fiala chce dohnat, že je skutečně obrovský. Jako ženou to teda nikam, kam to hnat nemusí, a nebo kam ne nemusí, kam by to hnat vůbec nesměli, takhle, abych to řekl ještě jinak. A myslím si, že když to vemu trochu z jiné stránky, tak se tady formuje, řekněme, nějaká ta alternativa, a myslím si, že záleží jen a jen na nás, jestli se dokážeme spojit, sjednotit, jestli si dokážeme podat ruce a táhnout za jeden pro vás. Pokud tohle to nedokážeme, tak mám velkou obavu, že s naší republikou bude hodně špatně. Jo, třeba jsem zbytečný pesimista, i to je možný, ale když si člověk sleduje takhle ty různý perličky z české televize nebo takový ty různý náznaky politiků z té pětikolky, tak jako myslím si, že směřuje to někam, kam to směřovat nemá a my nevíme, aspoň teda to nevím, co všechno ještě mají připravený v rukávu, co všechno z této republiku ještě chtějí provést. A neví se mi to jako nic pozitivního. Takže to je za mě všechno a já bych ještě jednou chtěl poděkovat paní doktorce za to, že si udělala čas. Vítkovi, tobě taky děkuju za tvůj čas. Já vám také moc děkuji. Pane kolego, já vám také moc děkuji, pane kolego. To je to jediné, co můžu říct. A Petře, tobě děkuju nejvíc za to, že jsi to umožnil odvysílat. Děkuju moc. A všem posluchačům přeju jen a jen to dobré. Přeju jim fůru trpělivosti, fůru nervů pevných v boji s nemocnými umoci a koutku duše ještě doufám, že to nakonec vyhrajeme. No. Že se ta karta obrátí. No Není možný, aby zvítězilo. No, ale musíme se spojit na určitých ideích,
a na určitých, na přijetí jaksi určitých tradic pozitivních a poučit se z nich a dělat to též, jaksi v rodině, v okolí, u příbuzných, ve společnosti, v národě, v politice. Protože jedině tak jako můžeme dosáhnout vítězství nad tím vším, co se hrne na naši hlavu a v podstatě také nad velkou nezodpovědností našich politiků, pokud jde o naše národní zájmy, naši úroveň a poctivou politiku. Tak dobrou noc a děkujeme. Děkuju vám taky. Víťo, pojď na závěr závěrů. Já bych chtěl na základě té dnešní rozpravy jako upozornit na jednu věc. Nenechme si nanucovat filozofie, myšlenky, které nám nejsou vlastní, nebo aby se nám staly vlastní proti naší vůli. Ano. Víte, my nepotřebujeme elity. My potřebujeme takové osobnosti, které dokážou skutečně partnersky vést ten společenský život, tu naši společnost. Žádná elita, i nová elita, zůstane stále elitou. Stále se bude vyčleňovat a stále si bude osobovat. Nemůžeme toto dovolit. Takže já nevěřím na nové elity, to říkám na rovinu. Druhá věc je, proběhlo to tady několikrát. Opřeme se o to, abychom více čistili společnost na morálním základě. My musíme tímto způsobem postupovat a de facto to, co říkal John Campbell v neděli na Petře u tebe na vizi, že je třeba vyzobávat mezi vlastenci lidi, kteří jsou schopní a jsou připravení prostě vytvořit tu sílu, která ten národ může vést. Na druhé straně nebuďme naivní. Nebuďme naivní, že pokud se dostaneme pod sféru vlivu Ruska, že bude hned dobře. Nebude. Nebude. I tam jsou oligarchové, i tam jsou ekonomické a finanční síly, které se budou snažit u nás odehrát svoje. Proto my se musíme spojit k tomu, národní kapitál, naše národní podnikatelské síly, naše národní zájmy a víceméně s určitou hrdostí obhajovali naše národní zájmy ve střední Evropě ve spolupráci s podobnými národy kolem nás. Toto je jediná cesta, která nás může určitým způsobem zachránit a postavit na nohy. Já bych si strašně přál, aby prostě lidi tohle to pochopili a Mnichov a 15. březen brali jako memento. Jedno jsme byli v ohrožení. Dovolme, abychom tentokrát byli nejenom ohrožení, ale aby jsme byli zaniknuti. Přeju všem pěkný večer, pěkný vstup do dalších dnů a pěkný víkend. Dobrou noc. Tak. Vážení děkujeme. Děkujeme, nashledanou, dobrou noc. Tak děkuju vám všem, přátelé, i vám, vážení diváci u přijímačů různých typů. Díky moc i tobě, Jani, za tvůj příspěvek. Děkuju vám za veškerou pomoc, kterou dáváte tomuto kanálu, za to, že budete sdílet toto video i dalším lidem přes sociální sítě nebo třeba řetězovými maily, za to, že dáváte lajky a za to, že vám není jedno, co se kolem nás a co se s námi děje. Děkujeme moc, přejeme krásnou dobrou noc. Vy, kteří jste tady prvně, dejte si odběr, protože až nás budou miliony, tak se začnou dít věci. Ahoj, dobrou. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Čau.